Vyhrává kartičku s překvapením. Sám jsem zvědavej u Beníšku, až mi řekne, co je to tam za blbosti. A teďka zase říkám to nerad, jo, ale vyhrál nám zase člověk, který vyhrál už loni a budu mu muset zakázat příští rok, jako aby mě nepa... Ano. Ano, tady Nimrod, kolega. Skutečně mě nebaví furt říkat, že vyhrál zase Zdeněk Walter z Mlazic. Samozřejmě blahopřejeme. Kdo to neviděl v přímáku, tak drze trefil první míček. Čiže, já to řeknu, omluvte, nasral mě tak, že si to nedovede nikdo představit. Furt jsem si myslel, že ta díra se nedá trefit, ale asi jsem blbej já teda. Přátelé, a teďka to je taková lahůdka, první cena, jo. Senzační zájezd pro dvě osoby, táto. Předává Cimra, není to ani v obálce, je to zájezd pro dvě osoby na žíp. Po vlastní ose může použít ČSAD. A přátelé, a to je pikantnost, po předložení jízdenek LV Mělník nebo Neratovice mu bude proplaceno jízdné, včetně gulášovky na hoze v hospodě. Ale to ještě není všechno, abyste si mysleli, že ho vyčoudíme. Dále získává od firmy LV televizi. Televizi ultraplochou Grundig. Grundig made for you. A ani to ještě není všechno, abyste viděli, že jako opravdu má cenu vyhrát. Cimra ještě zaloví. Získává opět žertovný dáreček a k tomu nějaký baťůžek nebo co je to. Je to sportovní tašta, jak mi napovídá sponzor. Takže toto je vyloženě dárek od firmy LV. Ani to ještě není všechno. Někdy se mi zdá, že jsme tak trochu Ježíšek. Dej mu tu Felici, já jim postavím. Tomu nedá to ani jeho. A kromě toho i bez tak dneska naboří, takže... Jenom pro zajímavost, Škoda na vozidlech minulý rok činila 220 tisíc korun. Jsem zvědavý, jak to dopadne letos. Ale naštěstí, není to na chlomku. Tady Petr Duchek, který sám způsobil více jak polovinu Škody, nikam nejede, prej, takže máme naději, že pojišťovna bude v Oaklandu letos. Cimra, ještě něco hledáš, nebo jak? Cimra loví ještě první cenu. Vynikající videokazeta z Běžec, nevím, jestli to má. Je to příznačné. Je to příznačné, protože z Denda běhal takovou, až je skurvil záda, jo? Takže skutečně se teďka může v klidu a pohodě doma koukat. Takže zatleskáme, děkujeme vítězům. Gratulujeme. No a až nám konečně, až nám přestanou pozovat tyhle ty vítězo a vypadnou, tak vyhlásíme další kategorie. Žertovné diplůmky. Takže v kategorii o nejlepší výzbroj a výstroj se nám umístil člověk s pseudonymem Varel Frištenský. Nekompromisně nejlepší. Ano, přátelé, homosexuální pusu od Krakonoše. Ale i takový může být sport. Získává senzační videokazetu Rally Valašská zima 92. Dále žertovný balíček od Čokoládoven AS. Předává sám Cimra. Pusu také, děkuji. Zlepíme se. Pusu!
Tak, pak tady byla ještě jedna kategorie a to byla, my tomu pracovně říkáme o držku roku. Jinak na diplomu je napsáno o nejsmělejší pád. Jo. Takže můžu s potěšením konstatovat, a nebyl to můj vymysl, někdo to napráskal, že největší držku hodil Jirka Kudrna z Ústí. Kiku zná to také. A získává žertovný váček tikťák. Těžko říct, co v něm je. No a já myslím, že to je asi tak ode mě všechno, od nás dohromady taky. Ještě jednou poděkuji sponzorské firmě LV, která nám finančně pomohla tohle uskutečnit. Seru na svatýho Petra, jo, to je jako, tento dneska jako přepísk trochu, jo. Nechápu, jak může dva měsíce nepršet a dneska takový chcavec, jo. Ale tak to si vyřídíme jindy, no. Každopádně i dál děkuju všem lidem, kteří nám ještě pomohli tohleto všechno tady postavit, pódium, já nevím, trička nám pomohli, v hospodě, u tenisáčků a tak celkově, no. Takže děkujeme i výboru, že nám to povolil, díky. A nyní vás zvu už tedy na koncert skupiny Činasky. Ale poslouchej si, když si to pamatuješ, a soutěž už stačila, to představuje.